jabluňku zbouřka přešla, vítr zdiv, a teď se světe div, je krásnější než dřív. Teda vítám na třetím zasedání zastupitelstva obce Jablunka, svolaného s ustanovením paragrafu 93 odstavec 1 zákona 128/2000 sbírky obcí starostou obce. Zapisovatele jmenuji Michalu Poněříkovou a jako ověřovatele zápisu Zdenče Mrlinu a Petra Lukáše. Přečtu vám navrhovaný program. První zahájení zasedání, druhý bod jmenování zapisovatele a ověřovatele zápisu, třetí bod seznámení obecního zastupitelstva s programem zasedání, změny, doplnění, připomínky a odsouhlasení, čtvrtý kontrola usnesení směrnice číslo 1/2023, kterou se stanoví zásady tvorby a čerpání sociálního fondu obce, pátý bod seznámení s rozpočtovým opatřením číslo 11/22 a schválení rozpočtového opatření 12/22, šestý bod rozpočet obce na rok 2023, sedmý bod návrh střednědobého výhledu obce Jablunka na roky 24 až 26. Osmý bod žádost základní školy Jablunka o schválení návrhu rozpočtu na rok 2023 střednědobého výhledu rozpočtu 24 až 25 a neinvestičních výdajů základní školy Jablunka na rok 2023 z prostředku obce. Devátý bod žádost mateřské školy Jablunka o schválení návrhu rozpočtu na rok 2023 střednědobého výhledu rozpočtu mateřské školy na rok 24 až 25 a neinvestičních výdajů mateřské školy Jablunka na rok 23 z prostředku obce. Desátý bod schválení plánu zimní údržby, jedenáctý bod schválení pravidel pro prodej pozemku obce Jablunka, dvanáctý bod zrušení vyhlášky číslo 3/2006 o stanovení koeficientu pro výpočet daně z nemovitostí s účinností od 1.1.2024. 13. bod schválení stočného na rok 2023, 14. bod obecně závazná vyhláška obce Jablunka číslo 1/2023 o místním poplatku za obecní systém odpadového hospodářství, 15. veřejnoprávní smlouva o výkonu úkolů městské policie stanovené zákonem číslo 553/91 sbírky o obecní policii ve znění pozdějších předpisů, 16. bod žádost fotbalového klubu Jablunka o finanční příspěvek na kádru tréninky fotbalové mládeže, 17. bod regulace veřejného osvětlení a 18. bod diskuze. Zeptám se, jestli s tady tím programem souhlasíte, nebo máte nějaký návrh doplnění. Tak kdo s tady tím programem souhlasí? Všichni děkuju. Tak přejdeme k dalšímu bodu, a to je kontrola usnesení a směrnice číslo 1, kterou se stanoví zásady tvorby a čerpání sociálního fondu obce. Všichni jste tu směrnici asi dostali. Chcete k tomu něco se zeptat? Případně máme tady ekonoma, který k tomu se může taky nějak vyjádřit, ale jde o to, že vlastně zaměstnanci obce odvádějí 2% z výplaty do tady toho fondu a z tady toho fondu se potom čerpá na ty věci, které jsou tady vlastně vypsané. Ať už je to stravování a další příspěvky, případně bezúročné půjčky. Tak, jestli nemáte dotazy, tak dám hlasovat tady tom bodu, kdo je pro, proti, zdržel se. Rozpočtové opatření číslo 11 a schválení rozpočtového opatření číslo 12. Ty rozpočtové opatření, to číslo 12 je celkem rozsáhlé, tak jestli k tomu chce něco říct ekonom, případně jestli někdo máte dotazy, asi nechám. Jo. Jestli máte někdo k tomu rozpočtovému opatření 11-12 dotazy, tak jestli nikdo nic, dám teda hlasovat o schválení rozpočtového opatření číslo 12/2022. Kdo je pro? Nikdo proti, zdržel se, takže všichni. Šestý bod, rozpočet obce na rok 2023. Rozpočet je vyvěšený. I potom samozřejmě ten bod 7, návrh střednědobého výhledu. V tom rozpočtu jsme zohlednili vlastně výdaje na energie, které nás čekají v roce 2023 výrazně větší. Zapracovali jsme tam jako investice rozšíření
vlastně těch protipovodňových opatření, což je ten rozhlas v uvozovkách, a zároveň je tam kanalizace v Likovém potoce, plus je tam, jsou tam opravy obecních budov v hodnotě 3,5 milionu korun. Nic víc se v tom rozpočtu z investic dělat nedá, samozřejmě potom na základě, kdyby se něco nepodařilo udělat nebo něco nevyšlo, tak ty peníze potom v rámci těch jednotlivých účtů můžeme přesouvat na něco jiného, ale ty nárůsty těch energií jsou jako poměrně fakt velké, takže s tím budeme asi bojovat celý příští rok. Jestli k tomu rozpočtu teda jsou nějaké dotazy od vás, od zastupitelů? Tady, hlásíš se? Já jsem se chtěl zeptat akorát tam ekonoma. Díval jsem se, že tam o 12 milionů navýšil příjmy daňové. Jestli fakt to bude tak, nebo to očekáváš, nebo to jako tak to pokládáš? To je, oproti tomu roku. Je to vlastně daně. Udělali takový statistický odhad ministerstva financí. No, a i když jsem minule jsem šel níž, tak bylo mě doporučeno, že to mám udělat de facto udělat podle toho. No. Takže to víc jak 40%, jako, že předpokládá se. Jde o to, že když se podíváš, pak potom se podíváš vlastně sem rozpočtové opatření číslo 12, kde vyrovnáváme tu skutečnost. No tak jo. To se podívám. Takže tam máme, jsme zvýšili příjmy o skoro 7 milionů. Stačí to? Ne. Jasné, jo. Jo, tak můžu hlasovat, jestli už nejsou teda žádné dotazy. Tak kdo souhlasí teda s rozpočtem obce na rok 2023? No. Sedmý bod, návrh střednědobého výhledu obce Jablunka na roky 24 až 26. Zase dostali jste to, visí to na obecních stránkách na úřední desce. Takže zase se zeptám, jestli jsou tam nějaké dotazy ze strany zastupitelů. No. Nějaké dotazy tady ještě? Já bych se ještě zeptal teda. Tam jsem se díval na ten rozpočet po změnách, tam máš 31.10. a není tam chyba v tom posledním řádku stav peněžních prostředků, že to tam nesedí? Jo, ale tam ne... Stav peněžních prostředků, ale tady se nemyslí teď v tom prvním řádku, v tom posledním řádku 31.12., jo? Ale k tomu 31.10. Ten, myslíme ten rozpočet 2022. No, že nesouhlasí ty řádky, jako, takže to vzal vlastně z toho 10. měsíce, jo? Ten stav. Ano. Tam je 10. měsíc, ale nenavazuje ten 10. měsíc na rok 2024. Tak já dám teda hlasovat o návrhu střednědobého výhledu obce Jablunka na roky 24 až 26. Kdo je pro? Proti, zdržel se? Osmý bod. Žádost základní školy Jablunka o schválení návrhu rozpočtu na rok 2023, střednědobého výhledu rozpočtu na rok 24 až 25 a neinvestičních výdajů základní školy Jablunka na rok 23 z prostředků obce. Zdám se, jestli jsou nějaké dotazy k tomu. Kdo to dám hlasovat? Kdo je pro? Proti, zdržel se všichni. Devátý bod, žádost mateřské školy Jablunka o schválení návrhu rozpočtu na rok 23, střednědobého výhledu rozpočtu mateřské školy Jablunka na rok 24 až 25 a neinvestičních výdajů mateřské školy na rok 23 z prostředků obce. Jsou nějaké dotazy k tomu? Jak ty energie tam vlastně, jak to vyskočilo, je to teda vyřešené v tom rozpočtu? Energie, oni si rozpočtu navýšili, já bych řekl, že vlastně i ten 8. bod, i 9. bod, mateřská škola a základní škola jsou vlastně příspěvkové organizace obce a oni si veškeré tady ty energetické věci řeší sami. A teďka vlastně, co se týká elektriky, tak kvůli fotovoltaice, o které budu potom mluvit, tak jsme se bavili a musel jsem vlastně získat přístup do té ČES distribuce, abych vůbec zjistil, jaké oni mají ty spotřeby, takže tady toto je jakoby v jejich režii. Jo, my jsme jenom v podstatě orgán, který, nebo orgán, jsme zřizovací organizace, která je nějakým způsobem ekonomickým prostě přispívá. Jo? Takže tady toto je ale jejich režim. My jim nedomlouváme smlouvy s energetickýma společnostma ani nic takového, protože jsme si dělali sami.
No, na tu rekuperaci, jak tam vyskočila ta energie, tak jestli je to v tom vyřešené, nebo jestli tam jsou zvýšené ty náklady? Ne, jsou tam zvýšené. Takže to se bude ještě tam upravit. Oni samozřejmě si všimli toho, že jim chodí větší faktury, takže se tam i navýšili vlastně ten rozpočet na ty energie. Jo? Jo, abyste věděli všichni, o co jde, tak tím, jak jsme teď řešili fotovoltaiku, tak jsme zjistili, že mateřská škola má obrovský nárůst spotřeby elektrické energie, všimli si toho i vlastně ve školce a řešíme teďka, proč to tak je. Nevím to teďka momentálně přesně, myslel jsem si, že to je vzduchotechnikou, ale když jsme tam byli, tak jsme zjistili, že vzduchotechnika je nastavená dobře, myslím si, že to je prostě celkovou spotřebou jako té kuchyně, do které se přidali další zařízení typu, já nevím, myčka, dal se tam jiný konvektomat, který je výkonnější, jo, a prostě dokáže to těma hodinama docela slušně zahýbat, že když jsme tam byli minutu, tak za minutu při tom, když se ve školce nevařilo, byla spotřeba 2,5 kW vlastně na hodinách, při tom, jak jsme tam byli. Takže to tam jako nějakým způsobem řešíme, je potřeba tam zajít někdy odpoledne a prostě zkontrolovat, jestli se tam dá nějak ušetřit, ale uvidíme. Jo. Myslím si, že v tom topení, co jsme se bavili teďka ještě s klukama, s Lukášem a se Zdenčou dolů, vlastně jak jsme seděli u Petra teďka hodinu, tak teoreticky možná prostě právě v tom rekuperátoru, nebo tak tam by teoreticky se možná ušetřit jako dalo, jako nějakým správnějším nastavením, ale to teďka je takové spíš jako plácání do větru, protože teď to jako nevím. Existuje měřák, který přiloží k tomu spotřebiči a určí člověka, který tomu obětuje jeden den a obejde to a zjistí, že... Jo, či to chceme něco takového jakoby dělat, že tam musíme zajít v podstatě na celé, spíš celé odpoledne a prostě vyfotit štítky, ale ty spotřeby jsou tam jakoby velké, jo. Jako bavíme se o tom, že tam je třeba elektrická pánev, která má spotřebu 18 kW, jo. Je tam prostě elektrický kotel, který má spotřebu 23 kW. Na konvektomatu je prostě na štítku napsané, že to má prostě asi taky 22 kW, jo. A jsou to prostě jako velké, výkonné jako věci, jo. No, takže já bych dal teda hlasovat o tom bodu 9, o té žádosti mateřské školy Jablunka o schválení rozpočtu střednědobého výhledu a neinvestičních výdajů. Kdo je pro? Kdo proti? Zdrželi se všichni? Ne? Bod číslo 10 je schválení zimní údržby. Je to v podstatě dokument, který tady už nějakým způsobem existoval, jenom je upravený o místa, které jsme vytipovali. Vytipovali si lidi, že se tam, že je osídlili a vlastně vytvořili se tam další cesty s tím, že když jsme u toho seděli, tak jelikož Jablunka je z velké části v kopci, tak jsme dali, že vlastně je to rozdělené na tři kategorie, z níž první kategorie jsou zejména ty kopcovité, druhá kategorie je ten zbytek a třetí kategorie jsou v podstatě ten, dá se říct, ten jablonecký vesník a komunikace k Čovce. Je přihlednuto i k tomu, vlastně, jak to dlouhodobě ti chlapi dělají. Vlastně nám tu zimní údržbu dělá vlastně což je v podstatě soukromá firma, živnostník, který dělá tu oblast Cigánova. Oni spolu komunikují a mají to jako nějak už dlouhodobě vyřešené. Jo? Takže si myslím, že tam problém není. Akorát jsou tam upřesněné nějak ty časy. Zároveň malotraktorama se dělají chodníky a další věci. Existuje tady, kdyby chtěl potom někdo nahlédnutí, tak jsme vlastně vytvořili se stavebním technikem nějakou mapu toho, vlastně, že barevně je rozlišené to, kde se co bude dělat v kterou chvíli, ale oni to, pokud není vyloženě nějaký kalamitní stav, tak stíhají úplně, jako bych řekl, docela šparádně. Možná bych tomu i řekl, že ač třeba někdy lidi volají, že je problém, tak jsou i lidi, kteří chlapy chválí, že prostě byli se zimní údržbou teďka, jak poprvé sněžilo, že byli spokojení, takže jsem jim to vyřídil. A jinak za tady tuto, za zimní údržbu bude za obec zodpovědný místostarosta Radek Juřínek a zároveň ten... Já bych možná tady akorát na zastupitelstvu řekl, že je celkem problém stání aut na úzkých komunikacích. Je to napsané potom i ve zpravodaji, zejména v tom místě na Lání, kde je zúžený průjezd, tak byli tam dokonce i policajti, které zavolala škola, protože jim tam není schopný prostě projet autobus. Do budoucna bychom chtěli řešit to parkoviště vlastně v sadu, že by se malinko rozšířilo a udělala se tam sakovací plocha
ale teďka v zimě to určitě nepůjde zvládnout, takže je to v podstatě jako o lidech, a aby tady toto jako chápali a tam prostě s tím traktorem, kdy ti chlapi mají okolo, když jedou prostě 10 cm od auta, tak je to samozřejmě problém s tím traktorem, tak to jako manipulovat. Jo, takže jestli k tomu máte někdo nějaké dotazy k té zimní údržbě. Jo, jinak samozřejmě ještě, jo, ještě jednou řeknu, pokud sněží vydatně, tak jsme se domluvili, že v podstatě ten posyp není úplně účinný, takže vždycky budeme sypat až po sněžení. Ale myslím jakože vydatné, jo? Nemyslím teďka, že když tady padá pár vloček, takže by se to neposypalo, ale prostě pokud je předpoklad toho sněžení, tak sypat asi jako úplně nějak výrazně nebudeme. Já to ten dotaz. Já není to dotaz, spíš jenom potvrzení vašich slov. Chtěl jsem poděkovat po 10 letech. To funguje naprosto parádně, je to úžasné, že můžu vstát 6 hodin a mít prohrnuto. Jo, děkujeme. Tak já bych dal teda hlasovat. Ještě já jsem se chtěla zeptat, a třeba ten náš kopec jako ke škole, ten je zahrnutý jako v jaké té kategorii? Já vím, že kolem školem dokola to je určitě nějaká ta první, protože je do školy zásobování, ale to z kopce dolů. Včera třeba jako byl takový docela hezký ukaz, kdy děcka potom jezdili a to bylo ledové, potom se nedalo ani chodit, jo. Spíš jde o bezpečnost těch dětí, protože když jede auto ze spodu, já jsem třeba jela ze spodu a měla jsem co dělat, abych to brzdila, jak oni jezdí na těch bobech, oni jezdili potom kopci dolů a ještě jelo děcko na kole. Jo, jo. Tak, tak... Takže spíš tam je otázka času, aby se tam něco nestalo, jo. Jako, když to, tak když tak zavolej. Ale já jsem volala Milošovi, ale chlapi už jako nebyli jako v práci, jo, tak, jo, tak já jsem sypala. Ze Zdenčem jsem dneska mluvil a myslím, že Urbánek byť byl na DPS, pak už tak jako tam odpoledne už bylo posypáno, jako jo. Šel dodělávat ty věci, třeba ten kopeček tam vlastně bydlíš ty, že říkal, že to posypané asi nebylo nebo něco. No nebylo, to bylo posypáno. Tak tam doufám, tam se jezdí vydatně z hora, což úplně nejhorší, že tam jezdí ti rodiče z hora. No, anebo třeba a tam, jak to nedobrzdí, tak tam jako přizavíme. No, tam je to ale strašné, jako já opravdu. A můj syn, ten jel teda nahoru potom do kopce, já jsem teda sypala, já jsem to posypala, děcka se mi vysmívali, jakože, co tam dělám. Říkám, já vám to tady posypu, protože tady se nejezdí. Jo? A nebo třeba jestli ze školou se nějak domluvit, jestli by třeba rodičům nedali nějak vědět. Já už jsem teda volala i do školy, tak nevím jak to, ale možná obec bude mít větší páku. Jo? Nebo jestli je tady vlastně zástupce, kdo je v té školské radě, jestli by to tam nenadnesli. Jo? Protože myslím si, že to je fakt jako otázka času, kdy tam někdo vletí jako z těch dětí, jo, jako pod to auto. Jo. Já to mám i v úterý, čili to tam nadnesu. No. Vy tam tak. Samozřejmě dokonce tam byly takové názory, že by se mohla udělat jedna směrka, aby se tam nejezdil aspoň z úst. To teď v zimě to se asi moc řešit nebude, jako, no. Jo, ale tam jde o to spíš, aby fakt to bylo posypané, aby fakt, děcka nejezdili na těch bobách. Tam jezdí rovně dolů, mezi těma dětskama, to no, je úplně, že je to otázka je třeba pár dní v roce, jo, tady toto, ale jako předejít tomu, že se stane neštěstí. Jo. Tak ono i v letě, to ty dětka jsou divoké samozřejmě a to no, tak to, co tam, děti si komu tam vydají rodiče. No, komu tam skočí, komu to. Jako tady to bude obec možná i škola jako krátká, ale... Jo, vždycky jako lepší zavolat, nebo psali lidi e-mail, jo, prostě já odpovídám celkem pružně nebo jim, jo, že jo, takže jako, není s tím problém, ale je potřeba to vědět. Když abyste to nazmyslel. Můžu k tomu návrh, vy jste říkal naprosto správně, že ten posyp tím inertním materiálem není vždycky úplně dobrý, ale tady by bylo jednoduché řešení, prostě jak pan školník ráno tu cestu, prostě těch 50 metrů prosype solí, jo, já nevím, půl pytle soli na to padne, ale je to vyřešené, už tam vždycky nebudou sáňkovat, protože to prostě technicky nepůjde. No, ono je to ale asi víc než 50 metrů, tam je to jako ten dlouhý kopec, to je vlastně to, jak se jde od školy přímo od schodů, jako přímo dolů. Já vím, tak kdyby to bylo 100, tak je to pro ně otázka. Nebo třeba, kdyby tam obec umístila prostě nějaký box s tím posypem, tak jako já si myslím, my nemáme problém s tím to posypat, jo? Nebo minimálně cedulí zákaz bombování. Zim, tam bude jezdit na botách. Tam bude jezdit ta cedula. No, tam bude jezdit na botách. Jako ta cedula funguje na 100% a to prostě už tam... Že to jo, jo, jo. Já myslím, že teďka se jí solilo hlavně k té škole, ale teď jak je těch minus 11, tak chlapi už říkali, že ta účinnost jako samozřejmě klesá. Ne? Dobře, tak já dám hlasovat teda o tom schválení plánu zimní údržby. Kdo je pro? Kdo proti, držel se? Schválení pro prodej pozemku obce Jablunka. Nevím, jestli jste se na to dívali. Já bych tomu řekl jenom tolik, že teďka to vezmeme na vědomí, protože ono se to ještě upravovalo, že k tomu mělo pár lidí
včetně právníka, ještě nějaké připomínky, takže v tom znění, ve kterém vám to přišlo, to nejde schválit, nebo šlo by, ale bylo tam spíš něco, že tady v tom bodě 1.1 tato pravidla budou používána při prodeji pozemků v majetku obci Jablunka, tak třeba tam bude čárka, pokud zastupitelstvo obce neurčí jinak. Jo? Jinak vychází ten prodej, nebo tady ty pravidla vychází v podstatě ze zákona. Není tam žádná novinka, kterou by zákon neznal a slouží to spíš pro lidi, že to bude umístěné třeba na webu a člověk, který chce odkoupit pozemek v obci, tak bude vědět přesně, jak se bude postupovat a co ho čeká. Jo? Kdo co bude platit a tady takové věci. Jo? Takže myslím si, že to je určitě dobré. Díval jsem se, že spoustu obcí to má, že víceméně tady toto není žádný nějaký můj nebo něčí vymysl. Přiznám se, je to prostě, podíval jsem se na něčí stránky, kde to měli zpracované nejlíp a z toho jsme vyšli při sestavování prostě tady našich pravidel. Jo, akorát říkám, byly tam nějaké poznámky k tomu, takže tady ten bod bych vzal jenom na vědomí. A máte k tomu někdo nějaké dotazy? Já bych se zeptal jenom, jestli s těma cenama se něco bude dělat, nebo bude nějaký metodický pokyn, jako jak to stanovit, nebo se to bude razit jak pečat svíčky, jak doposud? Ne, stanovení CPH. Stanovení ceny, já to tady přečtu. Obec při stanovení kupní ceny pozemku uplatňuje jednu z níže uvedených variant. Za A kupní cena je stanovena podle ceny obvyklé v místě a čase zadaný typ pozemku. Ale říkám, to cituje zákon, jo? Opravdu to není jako nic, co bych si teďka jako cucal z prstů a je to prostě jenom, ať ten člověk ví, jak se postupovat bude. A za B, v konkrétních případech může zastupitelstvo snížit cenu pozemku z důvodu zásady hospodárnosti, zvláště v případech, kdy pozemek není pro obec nikde použitelný a náklady na jeho údržbu překračují předpokládaný příjem z prodeje pozemku. Opět citace zákona, jo? Zase to není nic prostě světoborného a něco, co by jsme v podstatě vymysleli. Klauzule v tom prvním, nebo zastupitelstvo neurčí jinak. Ano, zastupitelstvo v případě lukrativních pozemků, které nemyslím si, že tady teďka prodáváme stavební parcely, ale do budoucna možná můžeme, ale žádný teďka nemáme, tak zastupitelstvo samozřejmě může určit i cenu pozemku vyšší, jo, než je cena obvyklá. Jinak bych jenom řekl, že cena obvyklá rovná se cena tržní, jo, není to cena odhadní. Cena odhadní je většinou nižší než cena obvyklá. Takže říkám, toto bych vzal jenom na vědomí, pošleme vám potom v tom novém zastupitelstvu aktuální verzi, a která už bude jako upravená vlastně o ty připomínky, které k tomu byly. Můžu k tomu ještě zdovolit? Možná by stálo za to, jak jste správně řekl, aby lidi, kteří mají zájem pozemek odkoupit, viděli, co je čeká, udělat něco, jako řekněme, cenovou mapu, orientační. Jenom tak, aby se prostě vytipovalo, no, pokud budu chtít pozemek v tomhle místě, čekejte cenu zhruba takovou, asi by to té věci pomohlo. Nevím, nakolik je to složité. Jako jsme relativně malá obec, když to řeknu takto, tak ten odhad, většina obcí v okolí to dělá tak, že když ten odhad vlastně ten žadatel zaplatí, dejme tomu v červnu, a potom soused o dva baráky vedle si chce dokoupit část pozemku, aby si srovnal třeba tu svoji parcelu, tak se ten odhad po něm nechce znova a prodává se mu za tu cenu, kde se odhadlo jako předtím. Ale ta cenová mapa, anebo celkově ta cenotvorba je taková, jako spíš mi to nedoporučovali právě kvůli těm jako nutným změnám, které můžou být opravdu třeba vlivem inflace na jaře jiné než prostě na podzim. Jo, takže přišlo mi to takové jako výrazně náročnější s tím pracovat. Jo, s nějakou tabulkou, která by se musela upravovat a hlídat. Takže ta cena obvyklá mi připadá jako takové nejlepší řešení. Takže vlastně na každý prodej se bude dělat odhad de facto. No, ale pokud to nebude třeba ten... Ano, pokud to nebude ta výjimka. Jo, anebo pokud to nebude bezprostředně po sobě, zjevně stejný pozemek třeba, jo. Jo, ono to upravuje i to, co se stane, když o ten pozemek budou žádat dva lidi, a, nebo když ten prodej bude adresný, jo, což tady taky ještě chybí. A bylo to tam doplněné v tom bodě, bude to bod 5.8, že existuje i možnost adresna, a zákon to taky zná, i adresního prodeje, že pokud si někdo už má prostě dlouhodobě opocený pozemek 20 let a chce si tam dokoupit prostě ty 4 metry a jenom to srovnat s tou vlastně mapou, tak aby se nemohlo stát, že mu prostě ten pozemek někdo nějakým způsobem prostě odkoupí, jo. Prostě je to skvělý smysl. Takže ten adresný prodej je taky možný.
Jo, v případě, že na tom má nějaký veřejný zájem třeba, tak to je taky druhá věc. Jo. Dobře, takže pojďme dál. A to je bod číslo 12. Zrušení vyhlášky číslo 3/2006 o stanovení koeficientu pro výpočet daně z nemovitostí. Bylo by to teda s účinností od 1.1.2024 a vlastně nastala situace, kdy volal dozorující orgán, že byl upozorněn finančním úřadem, že tuto vyhlášku máme zastaralou a ten koeficient je příliš nízký a že pokud to chceme vyřešit, tak nejrychleji to vyřešíme tak, že to, tu daň nebo ten koeficient a tady tu vyhlášku zrušíme a budeme se řídit zákonem. No, tak proto to tady je. A jak moc nízkou, no, ten koeficient, jak moc je nízký, kolik se bude zvyšovat pro představy? Jo, tak to nebo bohužel to úplně nevím. My jsme ho měli prý úplně prostě od toho roku 2006 se s tím jasně, jako nehybalo. Jasně, ale aby jsme tak zhruba se orientovali. Takže to příští rok má být stejně ještě a pak pro úplně 24, jo? Jo, pokud si neuděláme vyhlášku novou. Takže bych dal hlasovat o tom zrušení této vyhlášky. Kdo je pro? Někdo proti? Zdržel se? Všichni? Tak. Schválení stočného na rok 2023. Vlastně drželi jste k tomu asi nějaké materiály. Jo, podle vlastně výpočtu, který jsme dělali, je tam poměrně dramatický skok. Současná cena, kterou máme, současné stočné, je 26,56 za kubík z DPH. Je to cena vlastně vypočítaná po nárůstu energií a veškerých věcech, které do té čističky je tam vlastně počítáno s obnovující opravy infrastrukturního majetku s 500 000, protože jenom teďka se tam třeba spravovalo česle. Nejsou to opravdu na té čističce levné opravy. Dneska jsem tam byl, kdy tam je zase porucha na v podstatě prokysličování té vody na jednom, není to čerpadlo, ale ta věc, co míří tu vodu, jo, nevím, jak se to prostě odborně jmenuje. Taky ne. Ještě je to, to jsou tam jenom prostě takové ty čtyři věci. Čeřidlo možná. Jo, přes které jdou vlastně ty bubliny a tu vodu prozdušňujou, tak to jedno začalo dělat to, že to nejde přes ty takové ty plastové trubky, které mají v sobě ty dírky, ale pravděpodobně se to celé protrhlo. A říkal Jarek, že když se to naposledy stalo, tak se musela vypustit vlastně celá ta výška té vody a pak to šlo teprve spravit a on říkal, že to fakt jako levné nebylo. A vlastně nový správce čističky nás upozornil, že jsme tady tuto částku tam nikdy neměli zahrnutou, to znamená, že obec to vždycky nějakým způsobem opravovala vlastně z prostředků, které na to nebyly určeny a muselo se zase přesouvat a podobně. Takže je tam navrhlý vlastně ten 500 000 plus hlavně ten nárůst těch energií. A ta plně obnovující cena vychází na 36,11 bez DPH. DPH je momentálně 10%, ale jak jsem se bavil dneska s ekonomem, tak se snad uvažuje, že by bylo 15%. O tom nerozhodujeme my, o tom rozhoduje vláda. Je tak? Jo, takže je tam v podstatě nárůst o 10 korun. Pokud máte jiný návrh, tak rád to uslyším, ale je to v podstatě za těch 36,11 bez DPH by měla být ta čistička vynulovaná, to znamená, že nebudeme to stočné dotovat. V okolních obcích kolik mají? V okolních obcích, já jsem se třeba bavil s Pržnem, protože jsme teďka byli na VAKu, tak pro zajímavost Pržno má přes 40 korun a díky tomu budou tu čističku, nejsou samozřejmě rozhodlí, já za ně nemluvím teďka, jo, ale abyste byli jen v obraze, o čem se uvažuje, takže Pržno tu čističku chce předat VAKu a aktuálně o tom jednají, protože VAK má stočné 45,65, což už není tak velký rozdíl a oni se tím zbaví v podstatě dá se říct poměrně velké finanční zátěže. Jo? Úplně stejně uvažují Kateřinice, Ratibor a Ošťálková, kteří to chtěli dělat jinak, že z těch čističek nebo prostě tu kanalizaci by svedli do čističky na Bobrkách, ale to je jako prostě v úvozovkách, protože to je samozřejmě, oni se nechávají teprve dělat studii na to, kolik by to vlastně vyšlo a jestli to je ekonomicky, jestli to je vůbec není jako nějaká, jestli to má smysl, jo? Protože to může být samozřejmě drahé vlivem toho, že tam budou muset být přečerpávačky a podobně.
Ale ten důvod je stejný, provoz té čističky je strašně drahý. Jenom pro zajímavost, pokud se ta čistička bude potřebovat obnovit, dejme tomu třeba za 20 let, tak v dnešní době, že myslím, že za kanalizaci jsme zaplatili, já nevím, kolem 130 milionů, včetně té čističky, včetně kanalizace, tak v dnešní době je jenom čistička na tom principu, který máme my, stojí 210 milionů. Takže na to my prakticky nebudeme. No pokud nebudeme vytvářet fond obnovy, který budeme zároveň s inflací zvyšovat, ten je zákona daný, ale my tam do něho odkládáme půl milionu, teď momentálně, a nezvyšujeme ho s inflací. Takže těch 36 korun by znamenalo, že to je i na toho půl milionu na odkládání, nebo to tam ani není? Je. Těch 36,11 je i s tím odloženým půl milionem na opravu infrastrukturního majetku. Takže to nemá na novou čističku, to máš na opravy, ne? Toto je udržovací. To je udržovací opravy. Takže jenom je čistička, tak stejně... Já bych to řekl, já to nechci říkat teďka, ale ano, směřujeme k tomu, že jednou tu čističku předáme taky vám. Jako to udělají skoro všichni. Takže buď enormně navýšit stočné, abychom si čističku udrželi, nebo dojet čističku předat VAKu a ti nám ano, protože VAK má cenu stočného 45,65, protože oni na tom v podstatě vydělávají, platí z toho zaměstnance a zároveň platí jakoby tu obnovu a starají se o to, počítají, jo, já se taky myslím, že to, jak říkal Petr, že to ještě roky vydrží, ale my se taky postupně budeme přibližovat k té ceně jako toho VAKu, to nejde dělat jinak. Samozřejmě VAK to dělá z komerčních důvodů. My to děláme jakoby pro lidi, to znamená, my na tom nepotřebujeme vydělávat, ale ta cena se bude jako pořád ten VAK jako nějakým způsobem dohánět. Jo? No, abychom to byli schopni udržet vůbec, jak nastavit tu cenu, abychom to vůbec udrželi. Jenže když to přidáme VAKu, tak stejně VAK navýší. No, ano. No jasně, kdybychom to přidali VAKu, tak ten moment máme 45,65. Bychom jim to předali, no, tak jsme na to, že by bylo ráno, že se z toho nesmahatuje nikdy. Tak máme 45,65, jak budeme mít 45, budeme 50. No jasně, v momentě, kdyby budeme mít 45, tak VAK bude mít prostě třeba 55,60. Jo, my jsme se teďka o tom bavili vlastně s ředitelem VAKu a on vlastně říkal, že ta čistička případně jde předat, ale já jsem se nebavil o tom, že ta naše, ale prostě vyslechl jsem tam, co říkal tak všeobecně, že ta čistička jde předat a potom jde vzít i jako zpátky, jo? Ale to už samozřejmě to je tak já se zeptám ještě na nějaké další návrhy, toto je jakoby návrh, který jsem dal, 46,11 bez DPH za... 36,11 bez DPH, je to plně obnovující cena, že vlastně ta čistička by měla být vynulovaná, samozřejmě pokud se tam stane nějaká větší havárie, tak to budeme dotovat zase z rozpočtu. Tak jestli není žádný další návrh a nějaké dotazy, tak já bych dal hlasovat teda o schválení stočného na rok 2023 36,11 bez DPH. Kdo je pro? A dál tady máme další nemilou věc a to jsou odpady. Nemilou říkám už proto, že v podstatě vlivem zdražení zejména technických služeb, kterým platíme nejvíc a poměrně vysokou inflací bychom měli, neříkám, že musíme, ale měli bychom vlastně zvednout současné platby vlastně za svoz komunálního odpadu. Je to i z důvodu toho, že vlastně to skládkovné neustále roste a zároveň je velký tlak na to, aby komunální odpad, podíl komunálního odpadu se snižoval. Já jsem to tady jakoby nějakým způsobem vyčistil, my v současnosti platíme 500 Kč na osobu, tady toto je cena, my jsme se bavili, to je tam žádné připočítává. Dotace občanů nyní, jsou to ty výpočty jsou prostě je to příjmy, výdaje, jo, jakože celkem jednoduché, jsou 277 Kč za popelnici, tím teďka momentálně dotujeme člověka. Prosím tě, takže tam by měl být občanům, aby jsme si to nepletli, dotace obce občanům. Pokud ano, dobře rozumím. Ano, tak možná si, jo. Ano, takže jo, mám tam chybu. Je to dotace občanům, nyní 277 Kč za popelnici. Pokud by se vlastně nic nezměnilo, tak navýšení od technických služeb o 13,5% plus inflaci by znamenalo, že v příštím roce bychom tu popelnici dotovali 360 Kč. Jo? To znamená, že vlastně ten nárůst je poměrně výrazný. Hodil jsem tam i okolní obce, co mají na netu zveřejněno, kolik se platí u nich.
Oni ještě samozřejmě nehlasovali, nebo nemají tam aktuální poplatek na rok 2023, ale v podstatě stejně má jenom Kateřince a Mikulůvka, jinak vlastně všechny obce mají víc. Nejdražší je Poznice, paradoxně 192, ale pouze dvakrát je vývoz zdarma, každé další vývození stojí 96 Kč za jednu popelnici. Schvalujeme teda vyhlášku, jo? Neschvalujeme ten poplatek. Jo, ta vyhláška bude víceméně stejná, jenom se tam ta sazba toho poplatku změní, protože tam jsou potom dál nějaké další úlevy, z nich třeba, já nevím, tady vidím 200 Kč, dolní paseky, horní paseky, jo, a podobně. Takže já bych navrhl ten poplatek, jako byť je to nepopulární změna, ale vidíte, že ten nárůst prostě 13,5% plus inflace je jako docela vysoký. Navrhuji tento poplatek zvednout na 600 Kč. Nevím, jestli jsou nějaké další návrhy. Jo, já jsem původně myslel, že to bude vycházet méně, že to zvedneme jenom na 550, ale to prostě nevychází procentuálně. Takže když to zvedneme o stovku, tak zůstane 260 na popelnici stejně ještě doplatek, jo? No, v podstatě je to jedna zhruba, jo. Tak. Jako, no, pokud bychom to chtěli vynulovat, tak bychom to museli teda zvednout jako výrazně víc, no. To tak prostě bohužel je. Ještě. Jo, to zůstane stejné. Ale ještě to není jisté, kolik se zvýší úložné, ještě když se odváží na skládky, protože skládky budou asi taky navyšovat a tam už bylo avizované kdysi před, já nevím, 10 rokama pomalu, tenkrát jde, když jsme byli, tak tam bylo, myslím, až 1000 Kč nebo kolik, že bude stát popelnice a no, tak pomalu razí, že za chvílečku to bude. To ani v tom zvyšení 13,5%. No trend je bohužel takový, že jak jsem říkal, to skládkovné se zvyšuje a podíl toho komunálního odpadu by se měl snižovat, až jako nebude žádný, jo. Což přišlo spoustu starostům, když jsme teďka byli na jednání, jako docela usměvné, jo. Jako, že nebude komunální odpad třeba do roku 2040. Jo. Ne, 2030. Nebo 30. 2030 by nebylo žádný komunál. Že žádný komunální odpad. Tak jasné, že nebude žádný. Jako ano, můžete k tomu směřovat. Jo. To... Jak je na tom Jablonko, co se týká třídění? Jsme na tom dobře, špatně? Třídíme dobře. Tím, že se tam budou dělat jenom nějaké úpravy, ale jsou spíš jako takového technického rázu, že třeba do velkoobjemového odpadu třeba aší. Jako jinými slovy, je tam koberec, je tam madračka, která když prosákne vodou, tak má, prostě vyplatíme za tunu, jo, při svozu. Ale co to, že uděláš jakoby střechu, nemyslím si, že by ten sběrný dvůr fungoval nějak zásadně špatně, nebo že to by tady bylo zásadně špatně něco jako nastavené. Jestli jsou to spíš takové... Jako jestli občané už jsou... schopni vytřídit, nebo jestli na to kašlou. Já myslím, že se třídí, jako u nás poměrně pohodě. Jo, že na tom nejsme špatně, nicméně nevyhráli jsme, viděl jsem, že vyhrál Ratimoř. Jo, takže já bych dal si hlasovat, jestli nejsou žádné dotazy, tak kdo je teda pro schválení obecně závazné vyhlášky obce Jablonka číslo 123 umístím poplatku za obecní systém odpadového hospodářství s tím, že tam doplníme vlastně v tom článku 5 sazba poplatku činí 600 Kč. Žádná daň tam k tomu není, takže jo. Dál, 15. Veřejnoprávní smlouva. Je to o výkonu úkolu městské policie stanovené zákonem číslo 553/91 sbírky o obecní policii ve znění pozdějších předpisů. Je to v podstatě jenom o tom, že přemýšlel jsem nad tím, jak řešit zaběhnuté psy v Jablonce, protože občas se stane, že třeba někdy spím v noci anebo jedu na dovolenou a ono opravdu by měl být ten člověk pověřený k tomu odchytu a nejde tam posílat obecní zaměstnance, aby řešili psa, jo? To protože ten samozřejmě může kousat a kdyby se něco stalo, tak je to poměrně velký problém. To znamená, že jediná možnost, jak to udělat, je buď si proškolit vlastní lidi, školení dělá vlastně veterinární, říkám, v Brně na Mundlově univerzitě je nějaká, jestli to není, jak se říká, veterině, jako když studuješ, tak ti dělají vlastně týdenní kurz, který stojí 15 000 Kč, plus ubytování toho pracovníka, plus potom jeho vybavení, jo, nicméně ta policie tady toto vlastně pro ty městské strážníky všechno řeší, ale nemůže vyjet na katastr jiného území bez schválení, abyste věděli, jak to bude postupovat. Zastupitelstvem na naší straně, radou města Vsetína na straně
Vsetína a ještě schválně Zlínským krajem. Takže je to takový jako trošku běh na dlouhou trať, ale myslím si, že tady to by se podpořit mělo na tu krátkodobé umístění těch psů. Zatím teda bych řekl, že když byl nějaký zaběhlý pes, tak se vždycky podařilo dohledat majitele v řádu prostě pár hodin. Takže na to jsme tam dali akorát, protože je teďka zima, tak vlastně ještě Zdenča tam nechal koupit kotec a my jsme teďka do toho akorát udělali boudu zateplenou a vlastně desky, které, aby tam nefoukal sníh. A na to krátkodobé umístění je to jako vhodné, máme tam již žrádlo, ale na dlouhodobé stejně my jsme potom to museli nějakým způsobem řešit s útulkem, kde nastává jakoby problém. Už zase finanční, protože to umístění do toho útulku stojí peníze a stojí to člověka, který ho tam dává. To znamená v tomto případě pravděpodobně ta obec. Takže a já bych teda... policie by to bylo bezplatně? Nebo to ne, policie, jak je napsané tady v té smlouvě, tak za to samozřejmě peníze chce a chce, myslím si, že tady bylo napsané 350 korun za každou započatou hodinu. Jo? Načiž, když jsem se bavil s ředitelem městské policie, tak říkal, že většinou za to hodinu, prostě oni s tím nemají problém, že mají odchytové sítě, mají prostě ty odchytové oka, mají všechno. Načiž, to mě zase říkal ředitel městské policie ve Valašském Meziříčí, že třeba ta městská policie v krajním případě je schopná i to zvíře jako usmrtit, pokud třeba je prostě loví, nebo jsou jako nebezpečné. Takže ta policie v tady tom je dobrá. Já jsem původně byl domluvený vlastně s Frantou, který tady dneska není, ale ono by to vyšlo prostě strašně draho. Já jsem si říkal, že by to mohli zase nabídnout třeba okolním obcím, jo? Jako tady tento odchyt s hasičema, že by to pro ně bylo další nějakým způsobem nějaká hospodářská činnost, ale jako... A oni by to pak dali do toho našeho obce, nebo by to odvezli na Vsetín? Kdyby to chytli? No. No dali by to do našeho kotce, pokud se najde majitel, a pokud by se našel, dalo by se na Vsetín a zaplatila by to ta obec, která zavolala. No a fungovat to bude, když někdo zavolá, že je někde v Cigánově pes, tak ty tomu psovi řekneš hodinu, tak budeš čekat, když je městská policie. Budeš běhat s ním? Ne, samozřejmě. No, já ne. Samozřejmě ale já jsem psal teďka i do Jablonecké zpravodaje, jak to funguje, pokud je ten pes jeví známky nějaké nebezpečnosti, vždycky se volá policie státní. Státní policie dává ruce pryč od psů, kteří jakoby pobíhají, jo, po Jablonce, ale jako nějaký volně pobíhající pes by měl být prostě, že to je aspoň půl hodiny. Ne, jak prostě se stávalo, že prostě lidi volají, že tady běhá pes, jo, a já prostě jsem se začal o půl desáté večer oblékat, jo, že prostě pro psa, jo, jasně, já to beru, že pro psa jako jedu, ale během pěti minut už volali, že teda tam přišel majitel, jo, protože běhl před ním. Ano, a potom je otázka toho, když si zavoláš na tu městskou policii, oni přijdou za půl hodiny, ale pes už nebude v Cigánově, ale bude v Kolonce. A já pochybuji, že ti mešťáci budou jezdit po Jablonce a hledat psa. Oni přijdou, no, tak to už je oni potom přijdou věc. Na to místo, když ti řekneš Cigánov, oni přijdou tam, nebude tam, oni se zeberou a půjdou zpátky. No. Jo, za půl hodiny zavolá zase někdo, užijuje v Kolonce, ale přijdou znova. Ono se může stát, že ten pes za půl hodiny bude v Pržně. Jako. Ano, ano, a to pak bude hodina hodin, ne? Když se to pak nastřadá ty výjezdy a ty časy, tak to bylo čas. Prosím tě, ještě. Já když jsem se zeptal, je to jako teďka to beru jako... A to neberu koní, samozřejmě, možná nepasí. Kteří pobíhali v Kolonce, že? Ale když jsem se ptal starostů, jak jsme byli na mikroregionu, jak řeší zaběhlé psy, tak oni se všichni začali smát a říkali, že zaběhlý pes v Jablonce se někdy řeší tak, že ho naložíš do auta a odvezeš ho za Pržinský most, jo. Ale to je samozřejmě jako nesmysl, jo, protože tak toto jako řešit, to asi není úplně jako hit paráda pro nikoho, jo. Ale jako pobavilo mě to, jako. Prosím tě, ještě v té souvislosti, když teda ten kotec, ještě byla řeč o tom, že by se teda tady zavedl nějaký poplatek, když teda do toho kotce se ten pes umístí, tak na tyhle ty psy, že teda... To by mělo ale potom řešit vlastní... jiná vyhláška vlastně o pobíhání těch volných objevcích. A takže to nebudeme teďka řešit, ale ve výhledu, jo? Že by se tam stanovil nějaký poplatek a že teda ten majitel toho pobíhajícího psa by zaplatil. Jako je jasné, že to vlastně stojí, teďka momentálně se bavíme o těch 350 korun, ale stojí to jako energii i další lidi, že on kdyby byl prostě umístěný třeba na 3 dny v tom koci, tak stojí to nějaké žádlo a podobně. Takže asi by bylo vhodné, jo, prostě potom... Takže to bychom měli taky v návaznosti teda dořešit. Jo. Ale občané volat městskou policii nebude. Občané budou volat na obec a obec bude volat městskou policii. Ano, přesně tak. A obec je právě ten oprávněný. Případně oni můžou volat i na městskou policii, ale městská policie bude kontaktovat vždycky vlastně starostu obce. Vždycky. Jo. Protože oni, když mají něčeho vyjet, tak prostě to je podle zákona o obecní policie. Jo, ale kdyby zavolali, tak oni stejně budou volat jako starostu. Tak to prostě je. Jo, tak já bych dal jenom teda hlasovat o schválení té veřejnoprávní smlouvy o výkonu úkolů městské policie. Kdo je teda pro? Někdo proti, zdržel se? Odruky služby ještě nějakou evidenci.
jejich výjezdy nebo něco musel... Jo, to dělají oni, že to já budu muset jako podepsat. Aby nespadl pomalu, že to já mám si hodně. Tohle to snad nefáje, to je určitě nějaké GPSky v autě a jako věci. No, třeba mi ho dali psát, že tam nechají auto, ale že jo, to psá píšku, jako to nikdo nedokáže. No, ještě prosím tě, proč si to neplatí majitel toho psa, jako kterému, který takový? No, když se dohledá, tak... Jo, to se ptala, psala, ptala teďka... Nese obec, jako zaplatil majitel a už se bude hýdat lepší určitě. Čiže jo, ale k tomu potřebuješ zase nějakou zřizovací vyhlášku, kde vlastně tento poplatek jako určíš. Jako následně taky zavedli prostě za vaše jeho, tady bude v tom pekci, pokud ho teda dovedám. Když se doveze ten pes, když se doveze na Vsetín, tak si to pak musí majitel zaplatit tam v tom útulku. No, a to stejné by měl být tady, když třeba, já nevím, si ho nevyzvedne, to, já nevím, do 6 hodin nebo kolik, tak by se mu mělo účtovat potom ten pobyt toho psa, ten den nebo hodný, pokud se najde ten. Asi by to chtěl schválit urychleně, aby... Včetně toho výjezdu. No jasně, včetně toho výjezdu. Jo, ale říkám, prostě bavíme se teďka fakt jako o extrému, myslím si, že historicky tady, když jsme se bavili, tak tady byl možná jeden takový pes, že byl další dobu umístěný v tom koci, ale i teďka se prostě podařilo, že ty majitele fakt jako v řádu. Prostě jo, ale pokud by se zavolala ta policie a už ta obec bude muset platit, jasně, jo, a ještě nemáme tu vyhlášku, abychom od toho občana jako ty peníze. To opravdu je potřeba říct opravdu, kdy ten pes se stává jakoby zaběhnutý. Jo? Ten pes by se měl jako další dobu prostě po tom katastru té obce pohybovat. Jo. Nemělo by to být úplně, že. Jako říkám, vidím psa a telefonuji. Prosím tě, kolik je teda průměrně ročně takových psů zabíjeli? To ti nedokážu říct, ale... To mělo význam vůbec... Desítky. Ale za desítky? To ti můžu říct desítky. Ale třeba za 3 týdny, třeba 4, no. Jo, tak to je dost. A to neberu koně. To se bavíme jenom obsah. No, já jsem se právě chtěla zeptat, jak to máte s těma koněma, protože nám volala policie ve 3 hodiny ráno a já třeba jsem nesla ohlávku, aby se vlastně ten kůň převedl, aby se někde Oni řeší koncepčně všechno, ta městská policie. Jo? Takže tam potom je spíš otázka času, protože nebo času. Otázka potom té vyhlášky, jestli se třeba zaměřit jenom na ty psy, nebo to brát jako všeobecně, nicméně já nevím, co by jsme dělali jako s koněm. Jo? To by musel se zavolat vyloženě veterinář a ať se o to nějakým způsobem aspoň... No, že byste mě, mohli mít sepsané aspoň majitele těch koní, jakože vlastně se zaběhával z pasek z Pržna, hlavně ten tam. Jo, jo. Prostě. Tak už jsme v Japonce viděli krávu na hlavní cestě, že jo? Takže, no. Zaběhlo. I ovečky jsme nahaněli. Jo, jo. Bod číslo 16. Žádost fotbalového klubu Javonka o finanční příspěvek na Karlo tréninky fotbalové mládeže. Já bych tady poprosil, asi Zdenča donesl žádost, ale myslím si, že Lukáš s Jirou Bartoněm asi ho nám o tom řeknou jako nejvíc. Tak jestli byste to nějak představili jenom. Tak jenom, asi se co tady trénujeme malé kluky, což se jedná vlastně od školky, co jsou děti, až jak by teďka do zhruba do 5. třídy, do 6. třídy. Tak když porovnáme jak kdyby, tréninky a ty děti, jak vypadají jako na hřišti, jak fungují a v vedlejší vesnici, kde Jarcová ten kabel trénink funguje, tak jsme zjistili, že jsme jako hodně pozadu a chtěli bychom to tady tím dětem dopřát a nepodařilo se nám, nebo zatím se nám nepodařilo sehnat nějakého sponzora na to. Nechcem, aby to, protože rodiče si platí nějaké příspěvky, ale tak ty jdou vesměs jak kdyby na dopravy a na takové věci, které se využívají, tak bychom chtěli ty rodiče víc nezatěžovat a podali jsme proto tu žádost tady na tu obec ohledně té dotace, těch 120 000 korun. Je to tam napsané v té dotaci, že se vlastně jedná o dvě věkové kategorie, jak kdyby ty nejmenší, ty větší o něco, tam ty menší je 2013 a mladší a ta starší je 2009 a mladší. Po těch 2014, nevím, jak to tam myslím. Jo, 2014 a mladší a 2010 a 2013. Jo, a jedná se vlastně ten cover training, aby měl nějaký smysl, tak se musí dělat v nějakém bloku, to znamená, že nestačí jak kdyby jenom jeden trénink udělat jako nějakých 10. Jako jeden ten blok je jak kdyby 10 cvičení a aby to mělo nějaký smysl, tak ty bloky musí být 3 minimálně. Jo. Chtěli bychom to samozřejmě udělat delší ty bloky, ale záleží na tom prostě, jak na to, že nevedu budoucna nějaké peníze. Jo. Takže dětem by to hodně pomohlo a jedná se vlastně vždycky jednou týdně prostě pravidelně 10 až 12 dětí
a bylo by to vlastně pro ty dvě kategorie. To znamená, že to je vlastně dvakrát po třech 10 blocích, když to tak řeknu. Takže pro kolik dětí by se... Děti to tam napsané? 10 až 12. Krát dvě, ne? Pan Trávník, ten jakože jeho prvotní požadavek byl takový, aby ta skupina byla maximálně 10 dětí, protože on už to dělá x let. Nicméně říkal, že teď jsem s ním telefonoval právě tento týden, nebo pardon, minulý, že dneska je středa, a říkal mě, že u nás udělá výjimku a že by vzal těch 11, případně 12 kluků. Takže říkal dvě věkové kategorie, tak to nejsou dvě skupiny. Jo, jsou to dvě skupiny. Dvě skupiny, protože u těch dětí jakože rok dělá strašně velký rozdíl, co se týče i nějakých motorických dovedností a tak dále. Takže on má vždycky spojené dva ročníky spolu. Jo, takže dohromady by se jednalo o těch plus minus 20? 20 až 24 dětí. Jo. Ano, je to 3x10 lekcí, je to na celý rok. Vždycky jeden ten blok je 10 tréninků, bývá to vlastně, teď by to bylo začínalo 10. ledna, s tím, že tréninky by bývaly po sobě v tělocvičně, jakmile bude počasí lepší, tak se půjde vlastně ven. Ještě jedna věc, jako abyste si třeba neříkali, není to nějaké jako neschopnosti nás trenérů, kteří jsme tady, nicméně pan Trávník má tady s tímto dost velké úspěchy, dokonce hráči, kteří prošli tady tou jeho, když to řeknu, akademii, tak hráli v reprezentaci, například Ondra Kubela a další. A víceméně tady tato metoda vznikla někde v Holandsku a zaměřuje se na individuální schopnosti těch dětí. Jo? Je to takový prostě drill, na který, když to řeknu, nikdo z nás tady v okolí a možná v České republice pár takových trenérů, tak nikdo na to nemá ty zkušenosti. A to, co jsme viděli, protože trénujeme s tou Jarcovou, to, co jsme viděli, ten rozdíl mezi těma našima klukama a klukama z Jarcové, tak v tomto směru jako dělá celkem dost. Jo. A jelikož hrají spolu, tak bychom určitě nechtěli, aby naši kluci, když jsou velice šikovní, hráli nějaké druhé housle. Tak i proto jako vznikla tady ta myšlenka, že bychom jim to dopřáli. Každopádně, jak říkal Lukáš, že nechceme zatěžovat rodiče, tak určitě jim to nechceme dát jakoby úplně zadarmo, protože to, co je zadarmo, tak to asi nikdo neváží. Takže bude tam určitý příspěvek i od rodičů. No, to právě jsme to chtěli jako tady tím příspěvkem, jako teďka budu samozřejmě přispívat i rodiče taky na to, ale chceme právě si do budoucna vytvořit nějakou rezervu na to, aby jsme mohli to ještě potom prodloužit třeba o další rok. Ne, tak. Tohle. To jste byli tyhle nějak vybrali, tak chodí lepší nebo tak? Takové ty pravidelné, jako co chodí pravidelně, že to nejsou... Že prostě je to postavené tak, že tam nechceme prostě dětská, které přijde třeba jednou za měsíc na trénink. Ono to ani nejde. Mohlo by to bylo drahé, to bylo zbytečné. No, nejde o to, že by to bylo zbytečné, ale ty tréninky zaprvé na sebe navazují. No. Takže to, co se dělá v jedné lekci, tak potom navazuje ta další lekce, to je jedna věc. A druhá věc, že pokud vám přijdou 3 děti na trénink, což my známe, anebo 10, tak je prostě daleko jinak se s nima pracuje. A vydrží tam ty děcka, tyhle, ty, co jste navybírali? Budou tam muset vydržet, jo. Tak jde o to, že tam, tak jak jsme říkali, že ti rodiče budou na to přispívat, tak ta částka se vybere dopředu, jo. A rodiče jsou s tím seznámeni, že pokud děti nebudou chodit, tak se jim to prostě nevrátí. Jo. Protože ten trenér, který je, tak je z Ostravy, mm-hmm. A on ty náklady má pořád stejné, jo. On nás varoval dopředu, on říkal, pokud se na to někdo vykašle, jo, že tam přijde jednou, dvakrát, tak prostě bohužel má smůlu. Ti rodiče to ví, jsou s tím srozumění a souhlasí. A teďka ještě taková informace, co bylo, že vlastně dělal ty kerva tréninky dělali v Kroměříži s dětma a přijeli na nějaký turnaj někam na Slovácko, jako což je ligový manšaft, a že museli stáhnout na Slovácko jako trenéra a protože je tam jako zaměstnaný. Toho Trávníka, jo, že prostě ty děti v tom v té věkové kategorii prostě co hraje Kroměříž, hrají nějakou divizi nebo něco tady a že prostě převyšovali ty děti z toho Slovácka. Já říkám jako, že budeme mít prostě tady ligové fotbalisty, ale chceme prostě, aby ty děti měli nějakou úroveň, tu možnost toho prostě nějak se zlepšovat. Ta možnost tady je. A ještě další ten důvod je ten, že vlastně pan Trávník na základě té spolupráce s Jarcovou tak nám dal přednost, říkal, že tam měl i požadavky z klubu, které jako jsou větší a hrají vyšší soutěže, mají lepší trenéry, lepší zázemí, všechno, ale říkal, že pro něho je lepší a přínosnější trénovat ty kluky na té vesnici,
protože vidí, že se to dělá prostě, když to řeknu, s láskou k tomu fotbalu a není v tom vlastně ani z naší strany, ani ze strany těch rodičů nějaký kalkul. Jo, že by prostě si mysleli, že potom ty její děti budou, já nevím, upřednostňované a tak dále. Což tady vzhledem k tomu, že těch dětí je čím dál méně na tom sportu, tak nehrozí. Ale i když je jich méně, chceme jim tady toto prostě dopřát. Dobré, tak já bych poděkoval asi Lukášovi a Jirkovi za to, že nám vysvětlili vlastně o co jde. Já jsem se zeptal teda, jestli má někdo nějaký jiný návrh k tomuto bodu. Protože bavíme se teďka o dotaci 120 000 korun. Jenom... Ještě. Jo. A šlo by, nebo já nevím, jak to funguje, já to třeba neznám z jiného oboru, aby ten člověk přijel a neříkám, udělal cvičně jednu lekci, protože co já mám zažité, když to bude pro ty děcka šok, že se toho leknou a nebudou tam pak chtět chodit, jo? A když to bude zaplacené, rozumíš, aby nevznikalo... Ono se nejedná o dětka, které životě nehrali fotbal, to jsou dětka, které už hrají třeba 4-5 roků ale fotbal. Ale ať to není právě úlet pak pro obec, aby tam nevznikla díra, jo, taková, že ten člověk... Já ti rozumím, já jsem, samozřejmě pan trávník může přijet udělat ten vlastně ukázkový trénink, nicméně jeho kapacita je až v lednu. A já sám jsem se byl podívat v Jarcové na ty tréninky, abych věděl vlastně do čeho jdeme, jo. Takže byl jsem tam. Prosím? Byl jsi tam i s dětskama? Já jsem tam nemusel být s dětskama, protože jsou tam kluci, které společně ještě s trenérem z Jarcové trénujeme. Jo, takže já jsem viděl ty kluky, které trénuju i já, tak jsem je viděl, kteří už jsou, ano, a ti už jsou třeba, oni už jedou čtvrtým rokem. Ne, zrovna ne tady tito, ale minimálně rok už tam jedou, takže vím, o co jde. Jde spíš o to, aby ty děti spíše poslouchali, jo? Protože tam fakt bude určitým způsobem drill, jo, pro ty děcka. Jako sport bolí a je to dobře, ty rodiče zvláží na to budou přispívat. Přesně. Za den pivo, to není o tom, že mě se dneska nechce. Tak ale vybrali jste to a jsou na to nějak připravení, ne trochu, po co půjde, ne? Tak dneska trénu, teďka trénu třikrát týdně. A vemte si, že pro ně toto bude začátek, jo? Oni třeba to, co jsem viděl, já už jsou pokročilejší tréninky a oni půjdou od začátku, jo? Takže oni třeba nebudou dělat to, s balónem to, co dělají ty druzí, jo? Takže oni si musí teďkom nějaké základy prostě osvojit. My se snažíme i na těch tréninkách, jako třeba našim klukům z Jablunky, některé ty cviky už tam dávat teď, jo? Ale něco jiného je, když máte hodinu a půl trénink a musíte s nimi projet x různých všelijakých věcí, než když budou mít hodinu 20, v tomto případě trénink, kde budou trénovat pořád vlastně jednu a tu samou věc, nebo ne úplně jednu a tu samou, ale prostě v tom, tady v té individuální technice. Jo. Já bych nechal ještě teda Zdenka na Duška. Já jsem chtěl zeptat, jako těch 120 tisíc, to je cena těch lekcí, jako těch 10, nebo za to koupíte nějaký materiál třeba? To je za 60 lekcí, ne? Tak, 60 lekcí. To je ano, ta částka 120 tisíc korun, aby nedošlo k nějaké mílce, je prostě cena za kompletně celé, bez jakýchkoliv dalších jiných sponzorských darů a tak dále. My když jsme se ještě s Petrem bavili, i s Lukášem jsme se bavili o tom, že požádáme o celou částku, protože to samozřejmě, že náklady na ten sport jako takový jsou i mimo tady tyto tréninky a samozřejmě, že ta dotace by je v tento moment je prostě zaměřena jenom tady na tento trénink, ale z této dotace by se teoreticky mohly pokryt i další věci, jako je třeba nákup, já nevím, balónu pro ty děcka a tak dále. Jako z tohoto? No, to je vložně na ten cover. To je jako částka na cover, pokud se nám nepodaří se na další sponzory a pokud by třeba... Když rodiče zaplatí třeba 100 korun, tak se to použije třeba na nákup něčeho, ale já si spíš myslím, že by se to mělo použít jako na, nebo tak jsme přeběhli, že by se to použil na další, jak kdyby lehci. Toto je celá částka na rok pro ty dvě skupiny. Jo. Jo? Ale ty rodiče přesto do toho... Ano. Jo, zeptám se, ale ty rodiče přesto do toho nějakým způsobem zainteresujete, aby na to nějak přispěli, ale nebude to už tady na to, protože kdyby obec schválila těch 120 tisíc, zaplatí se to z těch 120 tisíc a ty peníze, které oni dají na ty kárové tréninky, vy použijete na ten dětský fotbal nějak jinak. Jo, anebo se to posunout na další roku. A další roku jsme nežádali, třeba do 60. Dobře, tak já se zeptám teda, jestli je nějaký jiný návrh než 120 tisíc. Není, tak necháme hlasovat o 120 tisících. Kdo je pro dát na karve trénink 120 tisíc? Všichni? Takže
Pojďme dál teda, takové vážnější téma, bod 17, regulace veřejného osvětlení. Veřejné osvětlení, jak už jsem předtím předeslal, stálo teďka prostě, když to řeknu, co na 250 tisíc korun, bude stát 1 400 000. To znamená, ten nárůst je poměrně vysoký, je to tím zdražením elektriky. Okolní obce už osvětlení zasínají, zejména v těch nočních hodinách, nebo zejména tak jindy, že jo, tak prostě od půlnoci do 4 do rána nesvítí, což by pro nás znamenalo prostě třetinovou úsporu, což by byla vlastně 350 až 400 tisíc. Jo. Není to jako úplně přesně spočítané, protože okolo, jo, a netýkalo by se to komunikace okolo hlavní cesty. Samozřejmě jako Jablunka tak na takové zasínání připravená není, to znamená, že každý rozvaděč by se ještě musel vybavit asi nějakým časovým spínačem, kdy pan Tichánek říkal, že stojí asi 2000 korun. V tom bych taky problém neviděl vzhledem k této částce, ale nebylo by to okamžitě. Otázkou je, že zároveň se přiznám, že mě včera volali z Jalovce, kdy se ptali, jak řešíme zhoršující se kriminalitu v Jablunce, protože když se podívali na nějaké tabulky, neověřoval jsem to, ale nějakou policejní statistiku, tak Jablunka a Nový Hrozenkov jsou mezi nejhoršíma okresy, co se týká jako nahlášených krádeží. Takže jenom ať víte, jakoby reálně, jaká situace je. A teďka je otázka, aby jsme hlasovali o tom, jestli teda zasínat to osvětlení od 12 do 4 do rána, anebo nezasínat. A nechat to prostě svítit pořád. Jinak ještě, jak už bylo na minulém zastupitelstvu, tak řešíme výměnu osvětlení, které má prostě vysokou spotřebu. Takový hlav už tady moc není, přesto by tam došlo ještě k úspoře 50%, ale tím, jak jsou všichni teďka jako zaneprázdnění před koncem roku, tak schůzku máme někdy až ke konci příštího týdne, jo? Takže to prostě ty zastupitelstva byly moc po sobě, nešlo to stihnout, abych se o tom dozvěděl vůbec něco víc a nějaké přesné čísla a už vůbec ne termíny, jo? Takže jenom ať víte, jak to s osvětlením funguje s tím, že bychom chtěli vyměnit osvětlení kompletně za LEDky. Jo. LEDky zatím máme jenom kolem cesty a některé další oblasti v Jablunce, ale na druhou stranu pořád jsou někde sodíkové výbojky 200 W, které jsou strašně neúsporné. Jo, to je na nastartování dokážou docela zatočit hodinama spotřeby. Takže já bych to asi nějak moc nerozváděl, jako tady to, nebo jako je celkem jasné, o co jde. Spíš bych dal nějaké dotazy k tomu, jestli tady máte zastupitelů nebo z hostů. Takže bude se tohleto řešit, že se teda vymění ty... Jo, ale termín ti neřeknu teďka. To fakt postupně jako neví. Postupně se to bude měnit. No, přesně tak. Ale jako začátkem příštího roku by se to jako měnit. No měli bychom to dělat co nejdřív, protože ten nárůst elektriky je strašně vysoký a já si myslím, že ten rok 2023 bude celý jako zejména o energetický úsporách. Jo? Já si můžu, když už vlastně o tom panu Tichánkovi, tak on nám tady ty práce kolem toho veřejného osvětlení dělal už několik let a byl jsem s ním domluvený, když byl nějaký problém s nějakým osvětlením, už dává LEDky. Takže on už zhruba rok a půl dává LEDky. Když je nějaký špatné světlo, už dává LEDkové světlo. Jo, on nedává tam staré, samozřejmě neopravuje to, ale dává tam LEDkové. Takže postupně už se to mění. Já bych ještě se přidepřel, že bych se ptal zrovna pana Matouška, teda jestli už tam máte funkční ty světla nebo ne, protože já ho travuju co dva dny. A on se mě vždycky omlouvá, že teďka dělá vánoční výzdobu a prostě řeší to. Tak on říkal, že tady toto je na celý den. Já jsem chtěl říct, že teda vyšetříme, protože mi tam dvě světla nesvítí už několik let žádné, takže... Jsou tady teďka nové stožáry. To jsou nové, ne? Teďka? No, stožáry jo, ale tam světla žádné nejsou. Jo tak, protože tam se bude tahat kabel. Jo, a on právě říkal, že na to má koupený materiál, že ho to samotného štve, že to není schopný teďka momentálně udělat, protože mu v tom vysí peníze, ale říkal, že prostě těch obcí má víc na starosti. A jak říkám, teďka dělá vánoční osvětlení a řeší takové ty opravy, že nesvítí světlo a podobně. Tady oni kvůli tady tomu musí přijít opravdu jako fakt jako na celý den třeba. Jo, takže slíbil mi to tento týden, nicméně je středa, zítra mu zkusím zavolat, jak to vidí, ale je to prostě, je to s ním boj jako se spoustu dalšíma řemeslníkama. Když jste byl ještě o tom osvětlení, tak mi napadlo, jak je nasvícený ten kostel. Netuším, kolik tam, jaký výkon tam do toho jde, ale tam třeba je to tak blbě nasměrované, že to vlastně oslepuje z té ulice, když člověk vyjíždí. Tak jestli by tam nešlo třeba se jednak stáhnout ten výkon,
po případě jenom čas nějak, že to prostě nechat jenom nějakou dobu svítit a pak ho třeba zhasína. Netuším, kolik se tam na tom spotřebuje, ale je to nepříjemné, i když se jako s tama vyjíždí. Pokud to bude zase vypínat se světla, když už se vypíná, tak se to vypíná. Jasně, pokud by... Ale že to je celkem zbytečné, to svítilo přes celou... Tam byly kdysi plechy a to je pryč už tam. No, ono zrovna světla kolem hlavní cesty by svítily dál, jo, takže tam by to tím pádem asi nevyplo. Protože on říkal, že i tady ten rozvaděč zrovna, že tam vede jako 6 hlavních přívodních drátů a k hlavní cestě jsou jenom 2, to znamená, že on i tady tento obvod by musel nějakým způsobem rozdělit, takže říkám, i kdyby se tady schválilo, že ho budeme vypínat, tak není to tak, že tady to schválíme a zítra budou ty světla vypláje. To prostě zase vyžaduje nějaký technický zásah, budou Vánoce dřív než po novém roku. Tam je jako jeden reflektor, nebo je tam toho víc, nebo by se jako snížit počet? Jo, tak to se můžeme pobavit po tom... Že by se dal čas nějaký stama... Tak vzhledem k tomu, že jsme řešili nějaký ten rozpočet obce na rok 2023, kde to bylo počítané s tím, že se prostě bude svítit, tak se svítí dosud, tak bych to radši nechal zase. Tam bych to počítá. Tak bych to taky jako rozuměl, že bych říkal, zasínal. Já jsem třeba říkal, když jsme se o tom bavili, tak ne, ano, v Ratiboři se zasíná, jo, v Kadřinici se zase zasíná, tuším, jakože když jsem tam měl, takže tam opravdu dožila nebylo. Ale my nejsme Kateřince ani Ratiboř, my jsme průjezdní obec a je pravda, že prostě i ta spojitost s tou kriminalitou jako není to úplně jako veselé. A byť se i policajti asi snaží, protože jsem se bavil s nejmenovaným naším občanem, kterému vykradli několikrát kulu, tak on říkal, že vidí, že prostě tam 6x za noc projedou policajti, ale potom tam stejně jako má prostě zloděje. No. Takže to je... No ale tak je vidět, že to asi osvětlení neoblížení, to je otázka, jestli svítí. To nevím, ještě jsme nezasli, jestli to bylo, že? Tak určitě to odlivní. A ten pan Tichánek má smlouvu nějakou z obcí, jo, nebo? Jo. Takže to musí dělat jakoby on všecko, jinak elektrika, jo, a to nedá. No, jenom, že to je elektrikář s plošinou. To je jako důležité říct, jo? Prostě, ale... A víc se potře třeba, jak je to úsekově rozdělané? Jak je to napájené, které úseky jako... Když by se třeba, jak říká Lukáš, já teda asi bych taky nebyl úplně pro, aby se zhaslo jako všude mimo hlavní cestu. Takže jestli se ptáš, jestli nemůže svítit třeba každé druhé světlo a podobně, ne, to je jako, to no, je to já myslím, že by to šlo, ale... No jako ale ano, za nějaké výrazně vyšší investice, jo, protože tak to, nebylo by to jednoduché, tak bych to řekl. To je škoda, to bylo nejideálnější, jasně. To už je. Dobře, tak já bych dal teda, nebo ještě tam dotaz? Jestli teda, když se mluví o těch úsporách, to asi 2-3 dny jsem si všimla a poté každý den, že cesta ke hřbitovu svítí i přes den. Už jsem to říkal předevčí. Ano, volali kvůli tomu asi 3 lidi, znači jsme volali, vlastně byli jsme tam s panem Krátkým a volali jsme i panu Tichánkovi. A ten říkal, že se máme jít podívat na čítlo, že nejčastěji bývá zasněžené. Zasněžené teda nebylo, tak jsme se domluvili druhý den, že tam zajede Jarek Urbánek tam zajel a říkal, že světla nesvítí. A já jsem říkal, co s ním dělal, on říkal, že vůbec nic, že neví proč. No, takže potom jsme to říkali tomu panu Tichánkovi, jestli by se na to mohlo mrknout, jakože čím to mohlo být, ale jako nevíme. Ale světla každopádně dneska už nesvítí. Takže... To čidlo je jako na vrchu? To čidlo je na smutečce nahoře. Na smutečce. Že se jako zasněží, že to není... Jo, a proto se dalo teďka výrazně výš, no. To tam šlo, kde vidět ještě tam původní díra, která byla v původní očí. Že to není někdo tak jak fučí, tak to zasněží, víš, a může být někdo. To může stát, že to zasněží a prostě ono má pořád to samé, jak se stává u drobných provozoven, je druhé čidlo. A kdo jezdíte brzo ráno, prostě, tak jak vyjíždějí lidi do práce, prostě třeba o 5:30 a podobně, tak mě už se několikrát stalo, že prostě zhasla celá jablunka a potom se rožnula, tak jsem přemýšlel, čím to je a zase jako zkušenosti už tady s tím jsou, tak je to tím, že prostě auto, které vyjíždí, osvítí prostě to čidlo, svítí na něho a prostě zhasne jablunka. Jako, tady okolo cesty. Jo, to jsou takové jako zajímavosti. Dobře, tak já bych dal teda hlasovat, kdo je pro tu regulaci toho veřejného osvětlení, to znamená, aby se od půlnoci do 4 do rána zhasínalo mimo cestu vlastně zbytek jablunky. No teda nechce, aby se zasínalo. Takže ale s tím, že se bude vyměňovat za ty letky, jo, ve výhledu. Ano. A kdo se zdržel? Tak tím jsme vyčerpali program a bude diskuze. Já tady ještě do diskuze mám 3 body, jenom takové rychlé. Bohužel v pondělí donesl vlastně projekt na ty drobné provozovny. Cena teda
odhadnutá Kubou 200 000 korun se trošku vyšplhala, ale je to ceníková cena, jo? To ukáže si vidět, co jde, nebo možná i tak. Tak ta je 600 000 korun. Miloš už ten projekt má i nakreslený, je to vlastně o rozdělení té topné soustavy na horní patro, jsou tam odpočtové měřidla, je tam s nimi počítané. Načež jsme říkali, že z té ceny by se dalo ještě ušetřit, protože dávat měřidla na měřidla spotřeby tepla třeba do celého spodního patra, které má jeden nájemce, je jako nesmysl, tam by stačilo prostě to odpočtové měřidlo jenom na tu větev. A je tam vlastně v tom i cena nového plynového kotle plus práce. No, byste nám přečíst, jestli máš tu nabídku, co tam všechno je připravené. To není nabídka. To není nabídka, to je projekt, to jsou výkresy. Přijeme to připravit hodně, no. Jo, to jsou výkresy a je k tomu slepý rozpočet, který potom jakoby rozešleme, pokud budeme dělat výběrové řízení, nebo až budeme dělat výběrové řízení, tak ten slepý rozpočet rozešleme s tím, že tam máme výslednou cenu, kolik by to mělo stát. Maximálně. Jo. A bude se potom teda, jak jsou tam vlastně teda ty nájmy, vybírá se na to tak, aby se to zaplatilo, nebo myslím si, že všude je to stejně, spíš teďka, co mě říkali holky, že uvažujou spíš, protože se vám bude zvedat elektrika, to jsme se bavili vlastně spolu, okolik, vlastně i to teplo, aby ti lidi vlastně, co tam provozují třeba ty drobné služby, aby vůbec to jako utáhli, aby nedělali práci pro práci. Jo, to znamená, že oni buď zdraží tu svoji službu a to výrazně, tak záleží, jestli o tu službu potom bude zájem, jo, a nebo to prostě, nebo prostě skončí. Ale myslím, že to ve finále nebylo tolik, že jsme si bavili, že tam to zdražení těch energií. Jo, bavíme se o energiích, jo, že se vlastně budou zvedat logicky, když se zvedají energie, tak těm nájemcům se budou zvedat ceny energií, záloh energie. Potom další je to jenom diskuzi odměny neuvolněných zastupitelů, bude to zase téma na lednové zastupitelstvo, že zase tam přišla nějaká valorizace tabulková a potom fotovoltaika, tak opět tady byl včera vlastně borec, který vlastně to se mnou nějakým způsobem řeší, tak jenom na školu plus Sokolovnu a obecní úřad, vidíte tam vlastně i navrhovanou fotovoltaickou elektrárnu. A zároveň tam vidíte ty spotřeby budov s tíčema. Jo, vidíte, že se polovná 84 MW, že to je prostě úplně super. A i když jsme tam vlastně s tím Marianem to procházeli, tak to byla jako bomba a myslím si, že ta Sokolovna jakože tam jako už není prostě kde šetřit elektrikou. Školka, tak to je to, o čem jsem mluvil, roční spotřeba 68, a tak to já jsem si to spletl, 68, nicméně tam byla v roce 2020 výrazně menší ta spotřeba, tak vlastně to i ten člověk mě říkal, že na školku, protože on se ty budovy byl projít a byl se podívat na střechy, jak to tam vypadá, tak říkal, že to je teda vysoká spotřeba, že se tam máme jako podívat, jestli se tam něco výrazného nestalo, a stalo se tam vlastně ta rekonstrukce kuchyně, která se posílila, jo, takže tam s tím asi moc udělat nepůjde. Škola, spotřeba 42, vyrobila by 48. Spočítané jenom tak zběžně, fakt jako letmo. Jo? Pokud bychom brali, že fotovoltaická elektrárna by stála 30 000 na 1 kW, tak by celá ta akce stála zhruba 4,5 milionu. Načež při současných výkupních cenách by se ta investice do té fotovoltaiky vrátila zhruba během 4 let a potom by se vydělávalo při současných cenách zhruba milion korun ročně. Samozřejmě ty ceny kolísají, kdy ta výkupní cena v zimě, kdy se téměř nevyrábí, je nejvyšší a v létě, kdy se vyrábí hodně, je jakoby malá. Jo? Ale zatím ta pravděpodobnost, že by cena elektriky padala a že by se ta investice nevyplatila, tak moc velká není, protože zastropovaná cena elektriky je sice na 6 korunách, ale nezastropovaná cena a cena tržní, kterou má vlastně ČES, je zhruba na 13 kačkách, jo, teďka momentálně. To znamená, že by to spadlo o tolik, aby jsme tady o tu investici si mohli říct, jako hele, bylo to dobré rozhodnutí, tak si myslím, že to se v nejbližší době fakt jako nestane. Zjišťovali jste už, jestli je tam ta dostatečná kapacita na to připojení starodrobu třeba? To teďka bych chtěl slyšet od vás, jestli ten člověk má teda podat to zjištění,
protože my jsme, toto je pořád zadarmo akce, jo? To vůbec nic nestálo, ani to nic stát teď momentálně nebude. A to se platí, jo? Ta žádost? Ne, toto se taky neplatí, ale jestli my tu žádost máme jakoby poslat a oni nějak rozhodnou a rozhodnou, že ano, tak my se do roku musíme připojit. Pokud oni rozhodnou, že to vedení musí posílit, tak tam může potom smlouva o smlouvě budoucí a oni budou chtít, aby jsme se připojili a v případě, že se nepřipojíme, tak ty náklady budou muset se podílet na jejich zaplacení. To znamená, že já bych třeba potřeboval vidět, jestli teda do toho... A nejde zjistit jenom tak, jako jestli tady mají ty kapacity dostatečně navýšené, nebo ne, jestli... to jenom tak zjistíš. To se musíš poslat žádost na ČES. No a ta čovka co? Proč tam máš tu čovku? Čovku tam nemám právě z těch důvodů, jak jsem říkal. Jednak je tam připojení problematické a myslím, že tam nebereme ani od ČESu energii, ale že tam je nějaká ta železniční společnost. Tak ty to řešíš distribuci, ale... No, ten distributor. No, že distribuci řešíš fotovoltaiku. No, což jsou ti železničáři, ale to je jakoby jeden z menších problémů, tam spíš jako ty dráhy, ale tam je spíš to o tom, že ta čovka do budoucna, jako nevím, jaký tam bude prostě ten vývoj. Jo? To je, ne, že by se to třeba předvedlo pod ten bug, protože ty chceš, aby to potom vydělávalo, to znamená, že předpoklad je, že ty fotovoltaické elektrárny se postaví a třeba 10 roků je záruka na střídač a ty chceš, aby to 10 roků jako fungovalo. Jo, a já teďka, jak vidím v okolí, jak ty čovky fungují, tak já prostě si nejsem úplně jistý, jestli to dávat na čovku, o které vím prostě za 10 roků. No, pořád máme 10 korun levnější jako stočné úplně vesnice, říkám, že máme jedna. Až budeme vlastně fotovoltaiku, tak si zase ještě snížíme tu cenu přece, no, vždycky. Jo, ale můžeme tam, na té čovce je obrovská roční spotřeba, můžu to ještě nechat spočítat, jakoby na to, no jo, ale zase nám to stoupne ta počáteční investice, jako aby jsme to byli schopni ufinancovat. No ale tak tam je ta krása té čovky v tom, že ta jede pořád, no, že ta škola ti v letě nepojede. Ale prodáváš elektriku, tam je to právě. Jo, ale ta krása té fotovoltaice je v tom, že jdeš to jako tržník, že nevíš, kolik ta cena bude nikdy, že? Tak je to krása v tom, že to všechno spotřebuješ tu elektriku. Tak teď je otázka, jaké nastaví podmínky pro výkup nebo předposílání pro komunitní. Tady je tolik různých možností, do kterých se jako dá. No jasně, že budou se schvalovat nové výzvy a podobně, nebo jako, tak to tak jako není. Těch mechanismů, kterým se to dá dělat, je tolik, že... Jo, mě by spíš zajímalo, jestli bychom šli třeba eventuálně cestou úvěru na ty 4,5 milionu, případně jestli to udělat třeba postupně jeden rok, to druhý, to třeba z vlastních prostředků, protože ta dotace je podně, samozřejmě na tom názoru můžeme mít různé, ale vychází špatně, že 80% spotřebovávat v případě školky jako nejde a postavit fotovoltaiku, když nemůžeš obchodovat s elektrikou a musíš spotřebovat 80%, nebo 20% můžeš pouštět do sítě, já myslím, že to je prostě brutální vázaný. Tam těch 80% nebude problém. Jako s tou čovkou říkám, já jsem vycházel z toho, co mi řekl ten člověk, a který se jako pohybuje v těch kruzích okolo těch obcí a říkal, že jak to vidí okolo, takže on říkal, já bych ty čovky fakt jako neinvestoval další peníze. Navrhnout prostě, ať zkusí prostě tu čovku do toho jakoby zařadit, aby jsme zjistili, jestli to tam vůbec půjde dát nebo ne. Ta čovka, jako tam jako ta dotace, možná získat třeba na tu čovku, tak jako můžeme udělat tu formu té dotace jako na tu čovku. Jestli tam zaplatíš 80%, jako tak. No, zase ale potřebuješ tam baterky? Jo? Tak, že tam střídáš baterka, že vlastně počítá. No, ničemu nevadí, a, když tam bude baterka, ta čovka ti jednou si nejde. A plus potřebuješ zaplatit někoho, kdo to dotace bude vyřizovat a podobně. No, tak jasně. Tady toho se jakoby zbavíš spoustu peněz, takže vlastně jak kdyby ušetříš, jo? Že v podstatě zaplatíš potom jenom, uděláš si výběrové řízení a už zaplatíš prostě jenom dodavatelské firmy. No? Nemusíš řešit prostě ty dotační politiku. Jo, a hlášení, prostě jestli to funguje, jo, tak je to, co si všichni nechávají zaplatit. A jak vidím ty ceny, tak to jsou prostě cifry, jakože jenom třeba, když jsme se bavili o horní škole, jak to bylo na tu dotaci, tak technické zhodnocení budovy, kdy ti přijde fotka z mapy.cz, označená prostě obdélníkem, vybarvená, prostě jo, toho pomlčka 20 000, jako, to je... No já vím, že to tak je, jo, ale tady toto bychom se tímto jako by zbavili, jo, prostě. No tak on každý bylo tam hodně by mělo odpadnout, tak kdyby toho stavení povolení na těch 50, už to dneska nějak zproběhlo. Takže jako aktuální věci nevím, vím, že to chtěli povolit do těch 50 kW, tak teďka je to do 20. Jako za mě teďka největší smysl jako i pro občany Jablunky by byla dávala ta čovka. Jo, pokud je tam možnost té dotace, využít dotace, dát tam baterku, přes den to, co spotřebujeme, to spotřebujeme, co nedá se do baterky, přes den jde zase čovka, spotřebuje to druhého dne. Lidi by mohli
v roce 2024 buď zůstat stejná cena stočného, nebo se třeba snížit tu energii, která se tam projede. Na té škole tam toho moc na škole ne, ale na tom bys vydělával třeba už pěkně, jo, na Sokolově. Teďka. Tam jde o to, že vytvoříš novou hospodářskou činnost v této době. Ale tato doba trvá už poměrně dlouho, jo. Když jsi to dal před, když jsi udělal elektrárnu před 10 lety, tak si prodával vlastně za 18 korun. To byly jiné podmínky. Jasně, ale ty podmínky jsou teďka momentálně pořád ještě výhodné. Jo, jako není to úplně, že by to bylo jako, že by to bylo nesmysl. Opravdu vytvoříš hospodářskou činnost obce, kdy ve finále budeš vydělávat prostě po zaplacení tady toho prostě 1 000 000 korun ročně. Kdo ti to přinese? A to je při současných podmínkách. To je teď. To je teď. To je teď. Ale do budoucna to tak nebude. No jako investice je to dobrá určitě, tam fotovoltaika, ale... Ale jak říká Lukáš, lepší je to dát tu čísičku. Říká, z toho budou jako občané, budou prostě... Ale jako nejlepší by zřejmě teda vycházelo, když by se nemusela kupovat baterka, to znamená, že by byl režim, kdy vlastně ty přebytky se dají do sítě a můžeš se přeposlat třeba z, já nevím, ze školy na obecní úřad, nebo kde máš prostě... No takhle, u toho to ne, ale... Tam je potřeba počítat s tím, že pokud obec prodá vyrobenou elektřinu do ČEZu, tak stejně obec potom si zaplatí distribuci. Ale ten vyrobenou energii prodávat do ČEZu, ty můžeš prodávat, ty máš obchodníka úplně stejně, jak nakupuješ energii, tak úplně stejně tu energii prodáváš. Ale on si vezme obchodní část, to znamená tu obchodovatelnou část. Za obchodovatelnou část máš peníze, ale potom, když to už budeš někde v nějaké jiné budově, když to budeš odebírat, ty nebudeš platit obchodní část té ceny, ale stejně zaplatíš distribuci, která je poloviční, jako vždycky ceny té energie. Ne, to je poloviční, kolik to je? Bylo 1-2 koruny. Teď proti těm. Stávala 4 koruny, tak to byla 2 koruny. Silové energie. No, protože to není to, že ty vlastně ty distribuci stejně budeš muset zaplatit. Ta čistička je tam na ideálním místě, protože tam to bude brát. A hlavně tam můžeme využít tu dotaci, jo. Pokud je tam 80% dotaci, tak jako aby toto bych udělal jako první, jo. Jak můžeme třeba udělat, jak říkáš, třeba zkusit jako jednu budovu zatím, jo. A to není taková palka, protože jak jsou ty energie, jako pouští se do nějaké 4,5 milionů investice, mě přijde trošku jako blázeství, jako to máme nejlepší teď. No ne z vlastní zdrojů, na to máme nebyli. No vlastně, jo, to bych musel. Já jsem vzít půjčka, jo, na to. Pokud je tam 80% na tu čističku, asi nemá, protože nevím, jak to jde. No, zase bude něco jiného, tam se právě uvažuje teďka o komunitních energiích, jo, a ty dotace pořád budou v nějaké formě, jo. Jo, to samé, jak... No, tak když budou za 2 roky, tak my 2 roky už můžeme mít prostě udělanou fotovoltaiku, že? Jo, to samé, já jsem o tom nemluvil, myslím, na minulém zastupitelstvu, ale tak pro zajímavost, když jsem byl v tom Olomouci, myslím, že jsem o tom dlouho nemluvil, tak bude končit vlastně to sociální bydlení, které bylo takové jako kontroverzní, vlastně to jsem zpravoval ten barák vlastně v Kolonce, co je, tak bude nahrazené bydlením vlastně pro každého. Jo? A ta dotace bude jakoby hodně podobná, měla by být jednodušeji vyřídit a měla by být opravdu prostě normálně pro běžného člověka třeba jako startovací byty, spravit tam to v Kolonce. A kolik procent dávají na tu dotaci? Tam je, to se ještě neví, to není schválené zákonem. Tady bylo 85%, že? No tak tady u toho nebude tolik, no. Tam bude kolem 50%, jo? Ale to není to ještě schválené. Mm-hmm. Ale je na to taky projekt, jo? Takže to je taky možná další investice, protože tam bych se třeba toho úplně nebál, jo? V té Kolonce, protože tam, kdyby se potom mohli nastěhovat už prakticky kdokoliv, tak na obec si myslím, že, nebo i mě se ptají, určitě i vás, jestli má obec nějaké prostory k pronájmu, tak ten zájem o ty nájemní byty jako je velký. Jo? Tam prostě by se to jako jasně vrátilo, jo, prostě tady investice. Ale teď je otázka, jestli skutečně nevíte nějaký ten sociální, to není jenom jako, že tam dáváš nějaké nepřizpůsobivé, ale tam v těch podmínkách je, že tam vlastně důchodce má nárok, jo, na ubytování tam. Kdokoliv, kdo nevlastní své bydlení a je v příjmové skupině, která je pod určitou hladinou, takže to není vyloženě pro nějaké problémové. Jo, takže mít tam postavené něco takového pro lidi, kteří nejsou problémoví, ale prostě nedosahují určitého příjmu. A mít tam ve 4 byty někde by nebylo od více. Tam na to dávají těch 85%. No ale myslím, že to tady bylo a že se to zavrhlo, ne? Jako ta dotace. Tam totiž se zvedly ceny postupnici, na to byly součně za nějakou cenu a tam to bylo všechno bylo tom, už by se to za ty peníze nedělalo. Ale třeba opravit něco, co tam... co je v těch starých různých těch, co není dodělaného, tak tahle dotace 85%. No tam je to celé nedodělané. A říkám, že to se dá použít. Tak jsem ráda postavit nové. I takhle, no. Dobré.
Já bych teda ještě zeptal se v diskuzi, jestli ještě někdo má něco do diskuze. Jo, jdeme na doprava v Benátkách. Dneska přišla a když končí s Benátkem, bylo to dneska chodí ze školy a to taky Benátkách projelo, než ona přišla k nám, tak tam projelo asi 25 aut. Jo. A teďka tam stojí auta ještě. Komunikace jsme říkali, že budeme řešit. Stojí auta ještě na boku, takže když si ty dětka obcházejí a tam jezdí někteří hodnizují pravdu. Takže tam by se mělo uvažovat o tom, teda udělat buď chodník, nebo tam něco udělat, tak ty dětka tam můžou chodit. Ale tam parkují lidi, kteří můžou parkovat ve dvoře. Jako, jo. A můžou v tom dvoře parkovat, ale to mají předtím a to je prostě... Tam to je po celé Bunce, ale tam... No, já vím, ale... Zdenku, ty nemáš tušení, proč se tam zrušil ten průjezd zakázán? Chodí moc lidí, moc děcí, jo. Kdyby třeba nemáš tušení, proč se tam zrušil ten průjezd zakázán? On už vždycky býval tam vlastně... U doktorky, jak to bylo, to už je roky. To už je hrozně, no. To je znamená, že no. Vždyť člověk dosměrka z té strany, máš pěkně. Jako je pravda, že když vlastně končí vozovka a zbrojovka a oni vyjíždějí vlastně k cestě, tak tam se vytvoří kolona a oni si to začnou zkracovat. To už vlastně Jura vlastně říkal no, před čtyřmi lety. Oni jezdí i přes celou kolonku, on jede přes zahrádky a odbočuje směr Vsetín. A viděl jsem dokonce i přes Lán jezdit. No, jo, už jezdí i tam. Co kdybychom na příštím udělali teda bod k těm komunikacím, protože je těch problémů mnohem víc, tak abychom to už nějak začali řešit. Tak my to řešíme, vlastně teďka se to řešilo u školy, což je vlastně ten dopravní inženýr vlastně na policii a on škola chtěla vlastně zákaz stání od 7 do 3 hodin vlastně v oblasti té zúžené komunikace, jak je to vyfocené vlastně i v tom jablonském zpravodají. Načež on řekl, že se tím vlastně jenom nabuduje jako zákon, kdy my tam dáme značku, ale zákon jasně říká, že se nesmí stát v místě, kde prostě není dostatečně široký průjezd. Takže já nevím, jako to se musí řešit společně s ním, jo, protože... To je jedna věc, ale čas u toho řezníka, na tam aspoň zrcadlo na druhou stranu, aby bylo vidět, že za tánce, tam je to otázka času, kdy tam někdo se zabije. Ne, tam, no, tam bývají nehody, ale celkem často u toho řezníka. Protože tam není vidět, jestli kamiony a vletěš mu do cesty, že tam nejde vidět, kdy ti blbouni se ti postaví prostě na kraj té cesty do výhledu. Aspoň to zrcadlo tam dát, anebo aspoň zdůraznit to značení, které tam vlastně stojí v zákazu. To, jo? Ale není to tam pořádně viditelné, tak to není naše předtím, ne? Není. Park? Já si myslel, že naše není předtím, jak je ta večerka. No, tam to bylo vyznačené, že vlastně jak je před ním ten chodník, tak de facto ten kraj, tady je cesta a tohleto, na tom chodníku tohle je zákaz, ale to už nikdo nepozná, že tady je zákaz, on není pořádně vyznačený. Jo. To je namalované, ale na těch kočičích hlavách to je namalované. Ale to je o řidičích, no, tak jako... No, ale vždycky tam všichni. No, tak ale řidič tam nemá co dělat, no. Tam je to špatné, tam není žádné parkování, a když tam přijede víc, tak se postaví, že... No, ježík, já vím, že ti to stojí tak na hovno stále, jako vyjíždí, a tam je to blbé, no, ale bohužel je to lidé. No jenom, že ti lidi tam prostě stojí, takže co teď? Buď tam teda zvýraznit to značení, nebo dát tam prostě všude, anebo možná policie, já nevím, kdo do toho dopravka, možná do toho bude muset nějakým způsobem mluvit. No. Dobře, tak já bych teda ukončil zastupitelství, děkuji, že jste přišli. Popřál bych vám hodně štěstí teda do nového roku a doufám, že přijdete na Silvestra se podívat v 6 hodin tady za obecním úřadem s tím, že 8 hodin uděláme ohňostroj, aby si užili děti a uvidíme podle potom lidí a podle počasí, jak tady budeme pokračovat v silvestrování. Jinak hasiči začali dělat dneska led, ale uvidíme, jak to bude vypadat s tím sněžením, no, protože počítali jsme, že to bude mrznout výrazně rychleji, než to mrzne. Jo, a příští zastupitelstvo bychom udělali, protože je tam strašně velká prodleva. Bylo by to vlastně za normální okolnosti až 25. ledna, tak bychom ho udělali výjimečně toho 18. Protože teďka, co přišly další věci, tak už je tam jakoby pár bodů k tomu projednání a my bychom měli schválit i záměr vlastně opravy těch drobných provozoven, nebo víte. Jo, takže my jsme to posunuli, nebylo by to 25. ale bylo by to 18. ledna. Jo, protože teďka to bylo dřív a tam pak nebylo zase hromada bodů. Jo, tak vám díky.
Jabloňka od té příhody zestárla opále, však spoustu sladké úsledky